tak děkuju za jídlo na cestu. Nemáte za co, naschle. Lidé dobří města Terranovy, lidé lehkých mravů, kteří dokáží ocenit chuť dobrého nápoje, spaste své duše a spěstujte své svědomí. Ty vole, ty kráni tady udělali retardéry, ty vole. Starý možný. Ježišmarja. Já tam byl barevný jak. Následujte rumovou vílu, tu jedinou a pravou. Již brzy budete moct přijít do pouště a uctít své blízké, kteří se upili. Jo, vem lopatu a zahazí tady tu díru, ať ti do toho... Ty fréne, vole! Vem si lopatu sám a zahazí si to sám, já teďka tady vůbec jako neřeším tohleto. Vole, ještě tady bude zákon, vole, že může 20, ne? Kápeš? Máte-li dobré srdce, pověnujte nějakou drobnost lidu v rum věřící a podpořte náš skromný způsob života. Naše paní rumová víla si vás najde a štědře se vám odjiní. Chápe, co jste zač? Jaká rumová víla? Já jsem Převor Marv z Nové církve alkoholistů každého dne. Dobře. To není hezký, víte, říkat lidem, že jsou barevný. Já bych to udělal, ale já tady nemám pravomoce, to mi musí někdo dát, aby se mohl zaházet ty díry. Blbý co, já vím. Já to teďka lopatovat nebudu. Tak si to tady vysypte někam, dejte si to tady někam, tady, nevím, někam bokem a tak si to potom třeba udělám. No, a teď jsem spadl s autem do té díry. No, pele, to jste udělal schválně, ty vole. Přátelé, ještě než se pustíme do lednového line-upu, který mám aktuálně rozpracovaný, tak vám chci přiblížit situaci, která nastala v naší komunitě v prosinci a kterou jsem maličko nakous v minulém videu. Kromě toho, že to bylo pro mě a pro spoustu ostatních hráčů takové herní překvapení, protože spoustu z nás atakovala cca 300 nahraných hodin za měsíc, tak se jedná o velmi zajímavý sociální experiment. Abych to nějak moc teď nepokecával, tak jen řeknu, že jsem větší drama a roztržky mezi hráči nezažil snad nikde jinde, což ve hře, kde není ani PvP, ani žádný health systém a de facto nemůžete umřít, a ještě k tomu ve hře, která je primárně soustředěná právě na kooperaci a společný cíl, je celá situace dost vtipná a vlastně i absurdní. A bavíme se, přátelé, o eko. Kdo Eko nezná, nebo ho jen letmo zahledl třeba na Steamu, tak ho maličko přiblížím, protože Eko na první pohled připomíná spíš třeba Minecraft či spoustu podobných alternativ a nevypadá ani nějak extra vábně. Eko nicméně pod povrchem schovává mnohem sofistikovanější herní mechanismy, které nejsou i hned patrné. Ve zkratce se jedná o virtuální svět, kde hráči spolupracují na vytvoření civilizace, která dokáže odvrátit blížící se planetární katastrofu v podobě asteroidu, který se řítí k Zemi. Prvopočátku Eko nebylo ani tak hrou, jako spíš vzdělávacím nástrojem pro střední školy, kde si děcka mohli simulovat fungování lidí v mikrosvětě. Hra byla vyvíjená ve spolupráci s Univerzitou Illinois a má jí na svědomí malé americké studio Strange Loop Games. Hra simuluje fungující ekosystém flóry a fauny, kde hráči svojí činností svět ovlivňují. Můžete například zcela vyhubit nějaké zvíře či vykácet všechny lesy. To má poté neblahý vliv na další fungování světa a s tím, jak hráči postupují technologicky, tak více a více znečišťují svět. Zamořují půdu, vodu či ovzduší a mohou svým vlivem třeba zvednout hladiny oceánu. Do toho všeho, a to bylo hlavním důvodem, proč se řada lidí v Eko mezi sebou hádala, můžete vytvořit fungující ekonomický model, kde prodáváte či nakupujete výrobky či jídlo pomocí vlastně vytvořených měn a aplikujete dokonce i politický systém a zákony, které jsou plně v kompetenci hráčů. A to abychom nebyli lidi, abychom si nějakou tu svoji diktaturu či tržní nátlak neužili, že jo? Právní vymahatelnost je totiž zajištěna hrou a co si nastavíte, to jednoduše bude. Vaše město či stát poté má určitý vliv ve svém okruhu a vaše zákony a nařízení poté začnou být aplikovány i na hráče, kteří s vámi bezprostředně nehrají, ale jsou ve vaší sféře vlivu. Fantazii v tvorbě zákonu se zde meze nekladou a můžete tak ostatním zakázat řadu činností, zdanit je či jejich zabrané místo anektovat, nebo v opačném případě najít společnou řeč, víc si stříct a spolupracovat na společném zájmu. To však naše skutečná realita napovídá, ne vždy funguje.
V našem případě, a to je to, co vám chci hlavně ukázat, byly situace, kdy třeba ve 3 ráno docházelo k rozšiřování vlivu do cizích teritorií, uzákonění vysokých oponích celým státům či krádeži majetku, pokud si hráč nepohlídal své hranice, ve kterých nemůže nikdo jiný operovat. Zkrátka regulární PvPčko, nicméně ve zcela jiné a unikátní formě, kterou nikde jinde nejspíš nenajdete. Trošku mi to připomnělo situaci, kdy frčel třeba Travian, kdy si spousta hráčů dávala budík na 4. ráno, aby mohli zautočit nepozorovaně na nepřítele. A to je na Eko vlastně strašně cool a zajímavý. A ukázalo to zase takovou tu lidskou náturu, kdy do hraní vstupuje ego, určitá snaha o nadvládu nad ostatními v nějaké formě, či střet různých názorů či ideologií. Náš server byl označen jako Light RP, tedy roleplay hraní, kdy se maličku vžijete do svého avatara a snažíte si udržet a hrát určitou roli. To někteří z nás vzali více vážně, někteří méně a někteří prakticky vůbec. To už samo o sobě může vyvolat určitý střet, ale nic, co by se nedalo řešit. Největší průšvih byl v situaci, kdy se města začala rozšiřovat a jejich hranice se poprvé dotkly cizích. A v ten moment začalo maličko drámo a první větší střet byl myslím v situaci, kdy se našlo jedno z prvních zlatých ložisek právě v místě, kde se střetávaly dva státy. Několik hráčů, kteří měli vysoké politické pozice, v těchto státech si vyjeli do vlasů, ve hře a poté dokonce i na Discordu a proběhly geopolitický boje o území právě v brzkých ranních hodinách. Následovaly hádky, dezinformace, propaganda či snaha získat u ostatních hráčů, kterých se tato situace vůbec netýkala, určitý politický body a došlo to i tak daleko, že to někteří hráči nezvládli psychicky a buď se v rámci hry přestěhovali na druhou stranu planety, či úplně skončili se hru. Podobných menších či větších roztržek bylo několik a i naše město, ve které jsem hrál, se dostalo do podobné situace, kde nám jeden ze států přišel oznámit, že zabral teritorium jižně od našeho vlivu. To se nám samozřejmě nelíbilo, protože to přišlo bez nějaké předchozí komunikace, což by the way protistrana popírá, ale v spolupráci s dalším státem jsme poté udělali expanzi našeho vlivu do nově nabitého území cizím státem. Samozřejmě ve 4 ráno, jak jinak. Mám pocit, že všechny důležité rozhodnutí a změny se spravedlností dělají vždy po půlnoci. Dobrý den. Dobrý den. Chtěli bychom vás jenom informovat, že jsme založili stát za účelem spojení se s kolegama na ostrově. Hranice se bohužel dotkly vašeho města, ale je to čistě pouze za spojení s kolegama. Není to žádný ofenzivní akt. To si nemyslím, to cítím jako nátlak tady. Zvlášť, je to tak hezky jako umístěný, no, v těch místech, kam potřebujem. To ne, tohle mi smrdí, vole, prostě nějakou... Neplánujeme dělat nějaký jakoby plošný zákazy. Nejseš ty náhodou ten, co ve 3 ráno ty vole se zbudil, aby anektoval území asi tak týden dozadu? Proto jsem tady. Pokud bylo nějaký... Tak v rámci distriktu, co šáli strikti na naše hranice. Ty vole, já tady cítím česko-švédskou ty vole válku, vole. Na první pokus nám je to trošku zkazilo Vánoce a nechci. Jo, tobě to zkazilo Vánoce ty vole, dobrý, no tak jo. Tak to je. No dobrá, tak jo no, my se s tím nějak, my to nějak proberem a asi bude na fono, já nevím ty vole. Ty jsi o mě otřel, ty vole, jak pes, co potřebuje čůrat, ty vole, hodně, jako ve 2 ráno, ty vole, tak nevím, jako no. Pouze jsme vás informovali, ať to není jako tady, jako... Jo, dobrý, ty vole, to je 38, taky nás informovali, ty vole. Dobrý, tak jo, díky za info, no, vezmu si to, ty vole, nevím, ale do postele. No, sice veřejná informace byla sdílená už dřív, už před několika hodinama. Jestli se to k vám bohužel nedostalo. Jo, že jsem si měl dojít někam tamhle jako na vývězku, jo, a podívat se na to info. Třeba. Třeba. Jo, dobrý. Tak jo. Jakože v pohodě, akorát jsem zvědavý, jak teda budem pokračovat s tou cestou tady, no, kterou tady máme jako rozjetou. To nevím, ty vole, co s tím uděláme, no. Tohle je trošku jako... Most přes minulost? Nemluvím o tom, že tady jsme měli mít jako doky, že jo? Tady jako tady měly být doky, vole. Tady prostě ten range je víceméně jako v nás, kde jsme teďka tady, vole, stavili doky, chápeš? Tady prostě máme to, že to si milí zlatý jako půjdou, vole, chápeš? Tady jsou jako doky, vole. Jo?
Politický vrchová drama přišlo v momentě, kdy se založila první federace států, která svým vlivem pokryla takřka celou planetu a jejich zákony se poté začaly uplatňovat na zbytek hráčů, kteří do té doby byli tak trošku bokem od všeho toho bordelu. No řeknu vám, Discord zažil krušné chvíle a bylo vlastně trošku vtipný sledovat, jak se s tím každý člověk popasoval. Spousta lidí, co vůbec s námi jako nehrála a se vyloženě těšila na další streamy a pravidelně četla diskuze na Discordu. Spousta hráčů se nechtěla moc angažovat a spíš apelovala na spolupráci a diskuzi a hráči ve vedení různých správních celků si poté vymáhali svoji agendu, obchodní vliv či politiku. Byli jsme potom svědky například vytvoření hraničních přechodů na důležitých silničních trasách, vyvlastňování majetku a území, či třeba, a teď beze srandy, pašeráckých tunelů, kde poté někteří lidi obcházeli daně obchodem na černo mimo města, která začala silně danit export, aby si udržela suroviny, výrobky a politický vliv. Dohodla na zrušení embarga na export a zavádí daně na kontrolu exportu. Život? Jakýkoliv obchodník, který není členem EMOL, je povinen zaplatit poplatek v federaci výši 5 grošů plus 25% z částky za každou transakci. Za každou transakci. To je pro mě absolutně... Tak to já ruším ty pobočky, protože to mě se absolutně nevyplatí. No to ne, to já to jdu rušit, to já automaticky jdu, to já tam teďka jedu a ruším. Protože mě se to absolutně nevyplatí, protože mě se ty jídla kazej, není tam odbyt, stojí to strašný prachy, a teď ještě daň a to mi nepokryje ani marže. Jo, celnice. Ty vole, už to začíná, ty vole. Normálně už začínají hraniční přechody, no tak to se... Ty vole, to bude jako od tří, jo, jako tady, nebo... No, až se to vyvostří, až se to udělá. Jo, počkej, to jsou jako vaše, jo, vy to zavřete, jo, ty pič, to jsou naše brány. A my budeme moc, a vy budete jakoby... Tak jsme připraveni zavřít hranice a nikdo nepůjde nikam. No a co si myslíte, že se stalo s tím asteroidem, který je jediný hmatatelný vlastně herní cíl v Echo? Řada hráčů ho zcela pustila z hlavy. Byla to věc, která se jich bezprostředně netýkala a brali to jako něco, co se bude řešit někde jindy. Jeden z větších států tvořen hráči, kteří již mají Echo nahráno, se nakonec rozhodl ho zničit. A vytvořilo se další drama. Jak jinak. Protože to jednak nebylo vidět u mě na streamu a spousta lidí se na ten moment těšila a řešilo se to tak trošku bokem. Řada lidí to následně vzala jako takový pomyslný konec a s hrou poté skončila, ačkoliv se celý problém do té doby vlastně vůbec neřešil. Nyní je na serveru zomek aktivních hráčů oproti špičce, kde bylo 100 lidí online a na serveru se celkově prošlo skoro 350 hráčů a jednalo se tak o jeden z největších eko serverů na světě. Nicméně, aby to nepůsobilo jenom tak jako strašně depresivně a vlastně jsme ukazovali, že to eko je vlastně takový impuls k tomu, jak se všichni jako pohádat, tak si ukážeme vlastně ten svět jako takový ten server, co jsme všechno vybudovali a mrkneme do těch jednotlivých měst, co hráči u nás vybudovali. Ten server jako stále jede, takže pokud byste třeba chtěli si to zkusit, tak se můžete vlastně připojit. Na Discordu máme potom IP, heslo, je to úplně volně k dispozici, můžete se joinout, můžete, tam jsou nějaký místa, kde se dá jako operovat jako nezávisle na těch zákonech a mám pocit, že dokonce jedna ta federace se jakoby zrušila, aby vlastně zrušila ty zákony na celou tu planetu. Takže můžete se joinout, nicméně se koukneme do té hry, abyste to trošku viděli a měli představu, co se vlastně dalo vybudovat nebo co se dalo dělat a ukážeme si vlastně, začneme tou Terranovou, což je vlastně to naše město a stát, kde já jsem hrál. Začneme vlastně u té mý, dalo by se říct, restaurace, kdy já jsem vlastně coby kuchař zastával pozici právě, kdy jako kuchař, kdy jsem vařil spoustu jako jídel, pekl jsem jídla právě pro lidi, aby mohli vlastně fungovat, protože všechna práce, která je tady vykonávaná, ať už kutání, vyrábění a podobně, tak stojí kalorie. A kalorie samozřejmě musíte získat jídlem. Takže kuchaři jsou takový jako hlavní, minimálně zpočátku a pak strašně důležitým jako aspektem nebo faktorem a ovlivňují, jak rychle třeba to město může růst. Nicméně začneme teda v Terranova, kdy já vám ukážu, teďka je teda tma, takže to nebude asi tolik vidět, ono se za chvíličku rozední. Vy jste viděli, jak to třeba vypadá a potom využiju své admin možnosti, kdy vzlítnu, abyste to viděli potom v celé sféře. Nicméně ukážeme se asi celou tu planetu, protože tam je vlastně dokonce i vidět krásně, jak je celá ta infrastruktura vlastně zastavená. A když se takhle jako roztáhneme, tak tohle je vlastně celá ta naše planeta. Jo, teďka je to jako ve 2D, kdy je tady takový jeden hlavní velký ostrov, kde se vlastně všechno konalo.
Pak je tady druhý takový větší, kde je poušť, kde bylo strašně moc železa, a pak jsou tady nějaký menší ostrůvky, kam se lidi vydali a chtěli být trošku bokem. No a vlastně ta Terranova, což je jako to naše městečko, tak vlastně začala tady takhle na okraji. Tady se potom vytvořil takový ohromný industry park. Si potom ukážem ty jednotlivý data, který ukazují vlastně třeba to znečištění. A vlastně tady je potom další městečko, tady se potom vytvořilo další městečko, tady jedno město, tady a tak. No a my se potom přepneme teďka vlastně do těch properties. Což tady tyhle ty malý územní celky, tak to jsou vlastně ty jednotlivý hráčský území, který máte od začátku. Když tam vlezete, vy si vytvoříte místečko, do kterého vám nikdo jiný vlastně jako nemůže šahat. A můžete si tam dělat, co chcete. Jo, je to v rámci celý té vlastně té vertikality. Takže tady vlastně máte práva jenom vy na všechno, co můžete dělat, na objekty, na přesun věcí vlastně mezi inventářem a podobně, mezi krabičkama. Nikdo vám do toho nemůže šáhnout, pokud nedáte vysloveně povolení. A takhle to vlastně jako začíná, když si vlastně lidi, že jo, když začnou hrát, tak si vlastně zvolí nějaký místečko, který se jim líbí, a nějaký formě se ho prostě nějakým způsobem jako zpracovávají. Potom můžete vlastně seskupit tyhle ty hráče do občanů a vytvoříte si první vlastně jako město. Jo, to je první takový jako správní celek, kdy se vlastně takhle vytvoří tenhle ten vliv, a vy si potom můžete v rámci toho města právě vytvářet nějaký zákony, které jsou aplikované prostě na kohokoliv, kdo vejde do toho vlivu. Jo, takže vy třeba můžete říct, hele, my nechceme, abyste nám káceli třeba dřevo, jo, nebo abyste nám těžili přírodní zdroje, protože je to naše, je to v našem městě a nemůžete prostě do toho zasahovat. A v momentě, kdy nějaký hráč přejde tady tu hranici, tak už tady podle těch zákonů vlastně může nebo nemůže operovat. A vy si tam můžete víceméně potom dělat cokoliv. Já to potom můžu ukázat, jak to plus minus vypadá, je to jako fakt mazec. Ukážem si tu ekonomickou stránku, ukážem si tu politickou stránku, a chtěl jsem vám vlastně ukázat hlavně tu geopolitickou stránku, která vlastně vytvářela to největší drama na našem serveru. Což je docela vtipný, protože jak jsem říkal, ta hra je primárně o spolupráci a vlastně vytvořilo to vlastně největší roztržky vlastně i oproti jiným hrám, kde vlastně je třeba PvPčko, jo, nebo je to nějaký těžký survival, což je právě úplně největší jako bizár, kde vlastně my jsme třeba, že jo, měli Project Zomboid strašně dlouho, že jo, několik prostě iterací, několik sezon, kde vlastně Project Zomboid, kde je full PvPčko, full loot, můžete někoho okrást, zastřelit, všechno mu vezmete, jo, takový ten Ultima feel trošičku, a tam vlastně hráči víc jakoby spolupracovali, měli nějaký společný zájem. A tady, v Eku, kde vlastně je to úplně to de facto jediná možnost, jak v uvozovkách hrát tu hru, kdy vlastně všichni spolupracujete, protože tady fakt nemáte žádný health systém, nemáte žádný zbraně, že byste mohli někoho jako zabít nebo zranit, nemáte de facto ani žádný životy, vlastně nemáte žádný health, takže když máte tady není ani fall damage, nic. A je to vlastně hra o spolupráci, že jo, to je celá jako myšlenka té hry. Tady se to prostě nejvíc řezalo u nás, prostě na Discordu hádky v úzovkách, jenom v úzovkách, regulární hádky, co si budeme mazat med kolem huby, prostě se tam pohádalo, byli pár lidí, kteří leavlo Discord, jo, což je jako, to už je jako trošku úlet, jo. Už jako některý lidi to vzali trošku na osobní rovinu, jo, spousta lidí jako hodně roleplayovala a dokázalo to vlastně i v tom nějakým sarkastickém duchu to vést jako i na Discordu jako roleplay, a taková spousta lidí to jakoby třeba nedokáže úplně číst vlastně, co je myšleno vážně a co je myšleno jako v rámci hry. A některý lidi to fakt jako nerozdejchali, což je úplně úlet. A vlastně to je vlastně celá myšlenka tohohle videa, vám chci ukázat vlastně tuhletu hru a ten sociální vlastně jako experiment, jsme způsobem vliv na to, co to jako dokázalo jako vytvořit. A je to strašně jako zajímavý, jo. Samozřejmě to může, možná někdo může říct, že to vypovídá něco o naší komunitě, ale Je to prostě, někdo to vzal fakt jako vážně a fakt jsme se do toho jako zažrali do té hry, úplně fakt jako lidi jsou úplně na tom úplně závislí, jo, mají na tom fakt 400 hodin, jo, za ten měsíc a něco přes ty svátky, úplně šílený. Nicméně, abychom se vrátili teda k tomu původnímu, tak vlastně takhle potom vznikají vlastně ty města, kdy vlastně vy se potom začnete dotýkat těma hranicema s ostatníma, že jo. A potom ten vliv je určovaný takzvanou kulturou, což jsou třeba nějaký, že do toho města postavíte nějaký obrazy, jo, že třeba nakreslíte, vyfotíte obraz a má to, a podle toho, kdo to nakreslil, on má samozřejmě nějakou reputaci, tak to má, vytváří to nějakou kulturu, a ta kultura se potom promítne do vlivu. A tohle je vlastně ten vliv a ten se může rozšiřovat, zmenšovat podle té kultury. Vy si potom můžete třeba vyměňovat ty obrázky, jo, můžete obchodovat s těmi obrazem a podobně. To už je potom ve výsledku na vás, jo, je to těžký sandbox. No a takhle to vlastně jako postupně se vlastně zvětšovalo to
ten vliv těch měst. Jo, tady vidíte, že některý jsou taky jako relativně jako malý, některý právě takhle potom zasahují trošičku dál, že vlastně expandovali třeba do nějakých míst, kde byly třeba nějaký suroviny a podobně. Některý jsou venčí, některý jsou menší, větší, menší. No a potom později vlastně vy ty města můžete spojit a vytvoříte stát. A ten stát už je potom mnohem, mnohem větší, kdy pak to samozřejmě má mnohem i větší vliv. A je to vlastně další vrstva, i třeba vlastně politická, kdy vlastně můžete mít zákony na úrovni státu, pak máte třeba zákony na úrovni jako těch měst, a pak máte ty jednotlivý malý územní celky. No a tady už se to začalo právě jako vyostřovat, že jo, protože už se vlastně spojovaly některé ty města dohromady, že jo, potom už přišly i vlastně vlastní měny, kdy vlastně na začátku každý hráč má jakoby svoji měnu, jo, můžete si to označit jako, že to má kamínky, klacíky, podobně, jo, je to prostě nějaká měna, kterou máte nekonečno, protože vy jste vlastníkem té měny. No a potom samozřejmě podle toho, jak ty lidi jsou aktivní, některý víc obchodujou, některý třeba dělají nějaký zajímavý produkty, tak samozřejmě potom spousta lidí inklinuje k nějaký konkrétní měně a časem tím, jak hrajete, tak vlastně se dostanete do situace, kdy jsou některé měny prioritizovaný hráčema, logicky, jo, a je to i v rámci nějakého komfortu, nějakého barteru, jo, směnného obchodu, tak potom se vlastně de facto tím hraním utvoří třeba několik měn, které jsou jako dominantnější než ty menší a lidi postupně, že jo, přejdou na tu. A vy časem potom máte možnost tu měnu podložit nějakým objektem, to může být zlato, vytvoříte zlatý standard, železo, cokoliv jiného. Myslím, že nejde úplně všechno, ale je tam docela velký výběr a vlastně tím vlastně jakoby podložíte měnu, vytvoříte v uvozovkách, teď můžeme říct zlatý standard, a lidi potom třeba té měně víc jako důvěřují, že? Protože je to podložený nějakým objektem, který má jakoby hmatatelně nějakou hodnotu. No a můžete to pak třeba vyměnit, že? Lidi si vytvoří třeba banky, že? Můžou směňovat potom ty měny a podobně. No a vlastně že? Ten vliv, ať už politický, geopolitický nebo obchodní, tak samozřejmě potom že? Ten stát roste na síle, roste na vlivu, ať už takhle ve formě tohohle vlivu, který vidíte, anebo samozřejmě tím, jak ty hráči inklinují a združují se do těch jednotlivých celků. Vytváří se de facto, simuluje se společnost tak jako v reálu a je to právě strašně zajímavé, jak ty lidi jako fungují a jak kdo operuje, kdo má jakou jako představu a názory, že jo? Protože každý z nás, každý hráč, každý člověk má určitou nějaký jako názor na něco, že jo? Má nějakou představu o tom, jak by to mohlo fungovat, jak by to mělo fungovat. A pak se vlastně vytváří určitá ideologie a jde to víceméně v ruku v ruce s tím, co existuje v reálném světě. Ať už je to nějaká forma většího, jako drsnějšího kapitalismu, kde je to fakt jako tvrdý obchod, a nebo je to určitá jako sociální vrstva, že jo, kde třeba novým hráčům poskytnete zadarmo nějaký peníze nebo nějaký majetek, aby mohli nějak fungovat. Jo, nebo jsou tady, že jo, potom jsou už i politický jako ideologie ve smyslu, že jo, někdo je spíš jako ve formě určitý jako diktatury nebo nějakého jako benevolentního jako diktátorství, by se dalo říct. Jo, a některé města jsou spíš, že mají třeba nějakou jako radu několika lidí a ty vlastně mezi sebou určují, kam to jako směřuje. U nás, paradoxně na tom serveru vlastně nevznikla vlastně de facto žádná demokratická vlastně jako část, nebyly tam vůbec vlastně, v žádném městě neprobíhaly žádné volby, nikde, což by the way ta hra umožňuje. Vy si můžete nastavit politický systém jakýkoliv, nastavíte si nějaký pravidla a vy můžete říct, že prostě jednou třeba za, nevím, plácnu týden, můžou být volby, jo, a vyměníte a vlastně pak volíte pomocí webových stránek, volíte konkrétní hráče, který chcete dosadit do určitých jako nějakých kompetentních rolí, jo, který potom můžou zase určovat zákony a podobně. To vlastně vůbec nevzniklo. Demokracie vlastně vůbec žádná nebyla. Nemyslím si, že to je nutně třeba tím, že hráči obecně chtějí jakoby diktátoři, jako spíš tím, že potom prosazování nějakých změn, samozřejmě v rámci demokracie je strašně dlouhý byrokratický proces a lidi to fakt musí odklikávat, že musí hlasovat a trvá to. Jo, a tím, že vlastně žádné město pořádně politicky jakoby nebylo, jak to říct, podle mě tak jako silně ukotvený, jo, že všichni, tak jak jsme to hráli všichni, jako většina z nás to hrála poprvé, jak se s tím zbližovali s tou hrou, jak zkoušeli ty zákony, protože to je docela těžké, já vám to potom ukážu, tak se vlastně dostali do situace, kdy pro ně bylo jednodušší mít prostě diktaturu, že, a rychle to nastavit a vlastně nikdy se to pořádně nepřesunulo do té demokratické roviny, a vlastně hráči ani vlastně z těch menších, vlastně z těch plebejci, když to řekneme, tak vlastně nevytvářeli žádný tlak na to, aby se to změnilo. Byli vlastně s tím způsobem v pohodě. Jo, vlastně jenom pindali na zákony, ale vlastně nikdo nechtěl jakoby to řešit, jo, což je zase taková zajímavá, jestli jako
situace, kterou vlastně vidíme třeba i ve světě, jo, kdy spousta lidí třeba pindá na něco, ale sama tu odpovědnost vlastně nevyvinou. No a takhle, aby jsme se k tomu vrátili, se vlastně vytvořily státy, které mají vlastně nějaký zákony, že jo, nějaký politický, vlastně nějakou představu. No a potom vlastně na to, co jsem popisoval, tak vznikla federace. No a federace, tady vlastně teďka už tady není ta hlavní, co tady byla, protože oni to zrušili, to byl EMOL, takzvaně, my jsme si z toho dělali stranu, že to je Emil, a která vlastně zaujímala celou tu planetu vlastně, tam je takhle, ona byla někde tady uprostřed, myslím, takhle celý tenhle ten okruh byl vlastně to. Tady vlastně to prázdný, co bylo, tak byla ta federace, což je ohromný množství. My jsme mezi tím na to konto se snažili vytvořit taky federace, koukám, že kluci už to vytvořili, a toho je vlastně ta naše. A tady se potom tvořila ještě další. Takže vlastně fakt jako geopolitický, fakt jako brutál věc a bylo to fakt jako masakr. A vlastně vznikaly ty situace, které já jsem popisoval v tom videu. Tak a aby jsme se teda koukli dál, jak to vlastně vypadá, koukám, že mi to teďka dropuje nějak na framey, tak já doufám, že to je všechno v pohodě. Tak si ukážeme vlastně to město. A tady použiju takhle admin command, aby jsme mohli lítat, abyste to mohli vidět, kde vlastně tohle je vlastně ta Terra Nova. Takhle se trošku zvětšíme. Tak vlastně vidíte, jak to tady může fungovat, nebo jak to vypadá. Tohle je vlastně tenhle ten můj takový jako baráček. Kuchyň, já tady mám vlastně spoustu jako kuchyní, spoustu různých jako procesů výrobních, a můžete si dávat vlastní obrázky do té hry, což je občas trošku jako nebezpečný, ale jako dobrý. A vlastně tím, jak se teďka generují obrázky skrz AI, tak to vlastně dává možnosti úplně neskutečný. A tady jsem se vlastně takhle dělal jako kuchyň, už jsem to měl v elektřině, jako fakt pěkný, fakt jsem, bavilo mě to vlastně si tady vytvářet určitou jako restauraci a tak. No. Tady je vlastně jako naše radnice, tady je spoustu různých budov, který řeší, já nevím, měnovou politiku, zákony, územní vlastně, územní plány a imigrační politiku a ty občany jako takový, že jo, zákony, soudy a podobně. To je strašně jako docela složitý, jakože ne, ta hra není jednoduchá, fakt není. No a takhle vlastně vznikla naše Terra Nova, to pojmenovali, takhle jsou, tady jsou vlastně farmy různý, jo, tady jsou ohromný sklady, že jo, různých surovin, jo, a pak je docela kůže, a to je pozdějiš, protože ono to zpočátku fakt vypadá jako Minecraft, jo, protože ono se to vlastně v úzovkách na začátku skoro ničem neliší, jo, všechno děláte ručně a podobně, že potom přijde přijde technika, a vy potom máte třeba traktory, jo, různý, kdy sklízíte prostě traktorem, máte bagry, jo, máte prostě nějaký ohromný jako rypadla, a když se potom kouknem tady k tomu industry parku, což jsou kluci, který potom do toho mákli jako strašně moc a začali vytvářet různý jako fakt výrobky, jo, že tady máte potom už jako bagra. To je normálně fakt funkční, to asi sednete, normálně hrabete, vykopáváte všechno. Je to fakt jako mazec. A ohromný prostě, to je úplně skutečně, co tady kuci jako udělali. To je fakt jako největší asi industry park ve hře. Jo, to je strašně moc jako, pak už to začíná vypadat trošku jak Satisfactory, jo, nebo Factory, jo. A kuci tady prostě vyrábějí ohromný, jo, pak vedete trubky různý, jo, a to. Je to mazec, kluci, možná koukej, co tady dělám. Potom solární panely, jo, ohromný, tady jsou zásoby zlata, jo, který máme si podloženou tu měnu. Takže takhle je Terra Nova. Tak se potom přesuneme do dalšího města, abyste to viděli. Koukneme na všechny ty, doufám, že na všechny, na nikoho nezapomenu. A pak máte třeba i takhle jako autíčka, jo, ve kterém jezdíte, převážíte ty suroviny, jo. Je to, můžete vyrábět jako obrazy různý, jo, tisknout prostě tady. Víceméně cokoliv, jo, to AIčko potom vlastně, že jo, Midjourney a podobně, tak fakt jako dovoluje vytvářet fakt neskutečné jako věci. A tady teďka nově vlastně v tom updateu, který přišel v prosinci, tak vlastně přines lodě, takže máte potom rybářský lodě, jo, všechno to funguje. Máte různý jako trajektový věci, trajektový lodě. Tak když se teďka v rychlosti jenom přesunem, já ukážu asi jenom ty hlavní velký města, aby to video zase jako nebylo strašně dlouhý, protože už teďka má skoro půl hodiny, tak aby to bylo koukatelný, tak si ukážeme vlastně tohle město vlastně těch lidí, kteří mají nahráno na eko fakt jako hodně, už to znali. A to bylo vlastně to město, který se střelil vlastně ten asteroid. Tak tady se kouknem. Ty mají jako fakt pěkný jako designerský jako věci, tam se dá fakt jako potom hodně vyhrát s tím. A jsou tady jako různý, jo, tady vidíte, jsou tady nějaký města, protože potom, že podle toho, jak stavíte nábytek a různý vlastně obytný prostor, tak potom z toho máte nějaký bonusy do XPček, jo. Potom se díky tomu specializujete. Já se trošku bojím, co tady objevím za obrázek a doufám, že
tady neuvidím něco nepatřičného. Co by mě mohlo jako odstranit, ale snad ne, no. Tady potom byly ty lasery. A jo, takže tady potom jako kluci začali stavět jako fakt pěkný baráčky. A nějaký fire department, jo. Je úplně... Tohle myslím, že jich nějaká radnice. Tak si s tím jako hodně, hodně vyhráli. A to strašně jako jdu, tady se to potom začne možná kousat trošku. Tady mají myslím, že nějakou, jo, tady jsou nějaký přístavy. Mají fakt jako veliký. Tady mají, že jo, zásoby nějaký, tady nějaký železářství ohromný, jo, tady jsou ohromný zase. Další jako industry park, tady se to úplně brutálně načítá, jak přejiždím, to, jak lítám, tak ta hra to nestíhá vykreslovat, tak jsem mnohem, mnohem rychlejší než normálně. Počkáme. Tak, tady mají potom nějaký, myslím, že těžební části, kde těží ropu. No a tohleto město je jedno z největších a asi nejlíp fungujících, i po stránce jako ekonomický. Ale má dokonce výlohy, jo. Fakt se s tím dá jako vyhrát, jo. Je to jako neskutečný, co ta hra jako dokáže. Všechno stavíte vlastně po kostičkách, ale jako Minecraft de facto, ale fakt se s tím dá jako hodně, hodně vyhrát. Jsou tady různý materiály, jo, různý prostě dekorace a... A je to jako ta kombinace vlastně té ekonomiky, té politiky a všeho z toho Eka vytváří strašně jako unikátní hru, která vlastně já jsem do té doby v tom Eku moc jako neviděl, nehrál jsem to nikdy a vlastně spousta lidí to jako měla a najednou tom nechali 200, 300, 400 hodin. Jo. Strašně to baví a těší se pak, až to rozjedeme znova s lepším, že už máme zkušenosti, takže to líp nastavíme všechno. Je to fakt mazec, no. Já se kouknu, jestli bych tady třeba nemohl přelítnout někam dál. Říkám, ta hra je fakt v tomhle tom strašně jako unikátní a zajímavá. A pro mě to vlastně bylo strašně jako cool v tom vidět, jak ty lidi vlastně se to, jak se toho ujmou. Jo? Právě třeba té politiky, jo? Těch možností. Tý ekonomický roviny. Jo? Já jsem si potom dělal úplně mimo stream, jsem si potom dělal tabulky prostě na jídla, on to pak můžu ukázat. Na jídle, když jsem si počítal marže, jo, a suroviny a podobně. Strašně nás to jako chytlo, je to strašně zajímavý. A říkáme si fakt, jako existuje nějaká jiná hra, která tohleto všechno kombinuje. Já vím, že Minecraft se dá jako hodně jako modovat. Určitě tam budou nějaký ekonomický jako mody, že si vytvoříte jako nějaký obchod třeba, nějaký profese a podobně. Ale nejsem si jistý, jestli to dokážou ty mody jako v takovýho míře jako vytvářet a celá ta politická část je jako neskutečná v tomhle. Tak, tohle je Casa Doom. Já jsem tady možná ani nebyl, to jo, strašně, já jsem ve spoustě měst jako byl třeba jenom na chviličku na začátku. A vlastně jsem vůbec neviděl ten progres a vlastně to i bylo strašně cool na tom streamu, jo, kde já jsem to streamoval fakt 300 hodin skoro. A bylo strašně zajímavý sledovat ten progres, jak vlastně se ty města posouvají, jak ty lidi vlastně fungují. Pardon, já jsem trošku napiju. Mám tu linku, tyjo, jsem si to... Tak a... Strašně jako zajímavý to strašně... Říkám, je to strašně cool to vidět, co s tím jako lidi vytvářejí a jak se to rozšiřuje. Dokonce nějaká galerie umění. No hele, já doufám, že tady nebude nějaká prasečinka. No ale koukněte, no. Pak vlastně vytváříte třeba obrázky a ty lidi si to můžou brát k sobě. No ať už třeba jenom čistě z dekorativních důvodů, ale jsou tam vlastně i důvody právě ty politický, no, ty geopolitický, kdy artplace.cz, kdy vy vlastně tím potom vytváříte tu kulturu, že jo, rozšiřujete ten vliv, no. Takže je to mazec. Je to mazet, tohle bude všechno nejspíš asi AI. A někde jo, někde ne. Takže je to jako fakt jako hodně, hodně mazet. Vidět. Jak se s tím lidi jako poprali. Jo, tady potom já, tady byly, jo, hele, tady jsou potom nějaký volební urny, tady možná tady byla nějaká forma demokracie. Nejsem si jistý. Boss Destiny, myslím. A... Tak, já se ještě takhle prolítnem, koukneme na to. No a jsem fakt strašně zvědavý, co přinese potom druhá iterace, vlastně ta druhá sezóna toho Eka, kdy vlastně spousta z nás už ty zkušenosti jako má, nabrala je. Tam jediný, co je trošku, co jsme vlastně zjistili, je, že ta hra fakt jako fyzicky nezvládne víc jak 100 lidí. Pak už
to ničí tu databázi, ten engine, a máme to potvrzený od vývojářů. A protože ta hra jako není zas tak jako známá, nebo je strašně jako, má to strašně malej počet hráčů, který se teda v prosinci jako zvednul asi na 4x oproti tomu předchozí, a furt to jako roste. Takže tomu asi udělali jako dobrý update a začíná se o tom mluvit. Ale fakt jako mazec jako co to všechno jako umí a neumí, no. Ta myšlenka vlastně zatím. Tak, tohle je další městečko, kde já jsem párkrát byl. Tohle s tím taky jako si docela dost jako vyhráli. A fakt vidíte, že s tím jako lidi fakt dali jako práce, jo. Že... No a takhle by se asi mohli to pokračovat dál a dál a dál. Ve výsledku, jak říkám, ten server je online, takže můžete ho vlastně jako joinout, můžete se podívat, tady mají dokonce kašnu. Tady se, tohle je takový jeden z největších obchodů s nábytkem, co jeden spoluhráč vlastně dělal, fakt si s tím jako vyhrál hodně. Jo, tady má potom nějaký další výrobny, tady potom už začal dělat ropu, jo, začal těžit. Jo. Tady vlastně vidíte, že ta voda je vlastně znečištěná, jo, protože je to vlastně strašně blízko. Jo, a začal to ovlivňovat vlastně ten ekosystém. My jsme dokonce vystřílali nebo vyhynulo několik druhů zvířat. A pak samozřejmě, kdyby náhodou vyhynuli třeba zvířata nebo rostliny, které jsou jako důležitý, že? Tak vlastně si zmenšíte si to množství těch jídel třeba, nebo tu variabilitu vlastně třeba některých těch produktů, a je to jako nebezpečný, no. Takže právě celá ta hra je vlastně o tom najít ten balanc mezi tím technologickým pokrokem, abyste zvládli případně zničit ten meteor, který vlastně tady potom jako lítá, a tomu progresu jako takovýmu. No. No a potom samozřejmě do toho vstupují právě tyhle ty obchody. Je takhle vlastně vypadá třeba jeden z obchodů, kdy vy vlastně něco požadujete jako obchodník, nějaký produkt, cokoliv, to může být cokoliv, vy si vlastně zadáváte cokoliv a vlastně prodáváte. Tu měnu si nastavujete vy, jo, pak samozřejmě groš je konkrétně třeba ta měna, která je podložená, myslím, že zlatem, jo, a tady vidíte, jo, že centrální grošová rezerva, jo. A pak jsou lidi, kteří jsou trošku bohatší, jo. A různý prostě to. A prodávají vlastně své produkty, jo, protože tady každý hráč má nějaký svoje profese. Teď to crashlo pěkně, to asi nedávalo, já to zapnu znova. Kdy máte vlastně svoje profese, jo, a ne všichni, každý nemůže dělat všechno, takže vlastně se specializujete a pak nabízíte vlastně nějakou protihodnotu, nějaký protiprodukt. Tak přátelé, jsme zpátky po menším pádu hry, že nějak to engine nedal. Jsme zpátky v té Terranově, já vám jenom v rychlosti ještě ukážu, jak ten obchod třeba, co se týče jídel, vypadá. Počet jídel je fakt jako ohromný. Tady si můžete vlastně všimnout, že já jsem třeba vykupoval nějaký suroviny, že jo, nějaký bobule a rejži a podobně, nějaký maso, že jo, zvířata, který bych potom mohl naporcovat, že jo, na maso, nějakou mouku a tak, no a pak z toho vlastně vytvářím ty jednotlivé jídla, jo, saláty, polívky, masa, dezerty, pici, sushi. Strašně moc, jo. Pak samozřejmě tady se mi trošku kazilo jídlo. Nicméně, to je k té ekonomice. A já vám ještě chci jenom v rychlosti ukázat, jak ty zákony vypadají. Protože ty jsou jako strašně důležitý a jsou asi to nejkomplikovanější, co na té hře je. Ale člověk, pokud to umí, ví jak to nastavit, ví, co funguje, co nefunguje, tak si potom velmi rychle může připravit třeba nějakou sbírku zákonů, který potom ty lidi jakoby nějak moc jako neomezuje, necítějí potom se, že jo, pod tlakem a nevytváří to potom třeba nějakou blbou věc, která je potom potřeba řešit na Discordu. Nicméně, ty zákony jsou fakt jako strašně jako složitý, můžete si to nazvat víceméně jakkoliv. My tady právě třeba máme, jo, že to je třeba zákon o sklizni a lovu, jo, že vlastně potom tady vlastně vytváříte tady pomocí určitých jako nějakých jako triggerů, jo, a nějakých jako efektů. Vlastně vytváříte, co můžete a nemusíte, co můžete a nemůžete. Já se kouknu spíš sem, no a tady to vlastně třeba potom jako vidíte, jak to vypadá. Jo. Tady vlastně zákon, jsme nazvali zákon o omezení třetích stran. A to je právě to, co jsem trošku zmiňoval, že vy třeba můžete zakázat hráčům, že na vašem území nemůžou třeba těžit věci. Že nemůžou vyhazovat bordel, že jo, který ničí ten ekosystém. Jo. Nemůžou kácet stromy a podobně. A vy se tady vlastně definujete co? Co se vlastně stane, pokud je třeba občan nebo není občan, a co se stane. Jo, a tady máte potom, že třeba nemůžete do inventářů, tady my třeba vyvlastníme pozemek, jo, pokud ten člověk už třeba 7 dnů jako nehrál,
tak to vlastně připadne městu a pak to město to může zrušit nebo s tím nějak nakládat. Máme tady vytvořenou třeba daň, jako ekodaň, jo, že potom, když na, protože vy si potom nastavíte i územní plány a tady je vlastně, že když jedete po silnici a vytváříte vlastně pollution, vlastně znečišťujete ovzduší, tak vás vlastně v pravidelných intervalech budeme danit. O nějakou formou, nějakou měnou. Jo, tady jsou potom jako podobní prodeje, co jsem třeba vytvářel já, že vlastně cizí obchodníci z jiných měst nemůžou ve městě obchodovat a musí být třeba konkrétně, my jsme tady udělali přístav, že můžou obchodovat jenom v přístavu a ne v centru. Jo, vlastně jsme vytvořili přístav, co by takový jako takový malý obchodní jako centrum. No a samozřejmě jsem tam zadal i nějakou daň, může to tam extra hodit zase daň. Jo, a pokud ten člověk je z našeho státu, tak má menší daň, pokud není vůbec z našeho státu, tak má větší daň, pokud je to občan, tak nemá žádný daně. Jo, a všechno tohle to si můžete nastavit. A je to fakt jako brutálně jako hustý. A pokud to fakt jako, je to vlastně svým způsobem zábavný. A je to, jo, my jsme tady potom i vytvořili třeba sociální politiku, jo, právě jsme už chtěli, jakoby jsme s tím přišli hodně pozdě, ale vlastně když se někdo stane naším občanem a je to poprvý a je to fakt přímý občan, tak dostane třeba 100 tý naší měny, jo, a může s tím nějakým způsobem do začátku operovat. A to jsou věci, které jsme mohli udělat jako hned na začátku líp, protože my jsme třeba tu politiku moc jako neuměli, takže právě čekáme na tu druhou sezónu, kdy si to všechno upravíme, pak tady máte právě, tady můžete vytvořit potom bankovní účty, jo, kam přelejváte prachy, tady potom se vytvářejí, já se tady můžu, to vlastně můžu na mapě, tady potom se vytvářejí různý distrikty, tady máme třeba takhle návrh města Terranova, a tady vlastně máme nějaký jako distrikty načetnutý, máme načetnutý silnice, co je radnice, co je přístav, kde jsou jakože obytný prostor, jo, co je industry park, a vlastně pomocí těch distriktů potom my můžeme nastavovat určitý zákony. Jo, a každý město to má jako nějak jinak, jo, tady třeba tohle město má nastavený, jako kde jsou farmy, jo, a podobně. Takže v tomhle tom ta politika je jako mazec a to eko je strašně jako unikátní na tohleto. A tolik asi k eku, přátelé, no. Já jsem vám chtěl přiblížit vlastně, co jsme dělali v tom prosinci, proč třeba tolik nevznikly ty videa, a kde jsme strávili spoustu z nás, třeba 300 hodin. A chtěl jsem vám přiblížit tuhletu hru, která je vlastně strašně jako to hrálo před prosincem třeba 1000 lidí, jo, teďka to hraje nějakých 5-6 tisíc lidí, myslím, podle Steamu. A je to strašně takový jako mimo radar. A ono to na první pohled vypadá strašně jako, jako Minecraft a vlastně ne úplně ani jako zajímavě nebo jako hezky, ale vlastně když se do toho dostanete, tak je to strašně jako zajímavý, unikátní gameplay a vlastně ta sociální věc, no, ten sociální, kdo by se ho říct, experiment nebo ten efekt, který to mělo na naše hráče a třeba na naši komunitu a na náš Discord, tak jsem vám vlastně chtěl přiblížit, abyste se koukli, jak to vypadá. A třeba by vás to zajímalo, takže říkám, Discord, respektive teda server, je stále na Discordu jako k dispozici, je tam IPina, stačí se to odemknout, pokud tam ještě nejste, a můžete se klidně přidat. Nějakou dobu to ještě pojede a my potom do budoucna plánujeme druhou část, no, druhou sezónu a zkusíme si to znova. Pravděpodobně to možná i maličko namodujeme, protože to má nějaký mody, a takže to vyzkoušíme. Takže takhle, přátelé, za mě eko. Trošku popis toho, co se tam dělo, jak to vypadá, jak to funguje. Doufám, že vás tohleto video bavilo. Přece jenom je to taky trošku jako bokem. A chtěl jsem to trošku přiblížit. A na následujících videích se potom už dostaneme na line-up, co nám vychází v lednu. Bude spoustu MMOček a chci potom přiblížit nějaký další věci. Takže takhle, přátelé, já vám děkuju za koukání, díky za případný komentáře. Klidně mi hoďte dolů nějaký komentář o tom, jak se vám to líbilo, jestli třeba plánujete jako hra nebo co vás na tom jako třeba překvapilo. A u dalšího videa, přátelé, se uvidíme zase příště. Takže čau.